Dnes v číselné loterii Euromiliony za přítomnosti notáře losujeme tato čísla. První osudí. Sedmnáct. Dvanáct. Jedenáct. Třicet jedna. 29, 27 a číslo 21. Ze druhého osudí losujeme jedno číslo z pěti. A je to číslo 1. Pro šanci losujeme následujících pět čísel. Šest, nula, jedna, nula a devět. Všem výhercům gratulujeme.